Tak ještě jednou teda předsedání. Žižku, bolí mě ruka. Všechno, všechno. Zdraví, já ti přeji. Já ti taky přeji. Zdravíčko, ať tě moc nebolí. Děkuju. To mě taky, vy ty budeš mi taky přeji. Všechno je lepší. Děkuju. Jen Žižku, děkuju. Ježišmarja, to krásný. Takovejhle krásnej dort, to měli všichni vidět. Andula je z toho vytřeštěná, tady strká hlavu mezi nohy. Dudana, Radka. Oni řekli, že se to musí. Že to hoří, že hoří prýruža. Že prý hoří dort. Ale no tak ohořili růžičky, ale to mělo vytvořit. Nikoho. Jednou to se nevěstá. To bolí. Ježiši. Tady máš kytku, hodná hladečka. Takováhle nádhera. Vyfoť mě s tou kytkou krásnou. To tam máš hodná, zase spíš těšit. Tak dáme teď ten nůž, ať si rozdělíme. A kde máte foťák? To natáčíš, už to natáčíš. A tady máš kytičku od nás, já ti to dám i z vás. Anulka, dej si to do toho. Já to dám do toho. No to je krásný. Ještě by to chtělo asi další nůž, veď máme ještě další nůž nějaký. No, máme. Ten pokřel, tady 50. Někam by se to mělo dát. Ale to je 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 No to Martin, prosím, ty to organizuješ. Jak se ti to vynklo z rukou? Těžce, že se ti to těžce vynklo z rukou. Těžce, já strávě, ale to má. To špatně, to je ještě jedno. No mohli bychom říct to teoreticky. Ale máš to dále, máš, jo? Tak všechno nejlepší, Martinku. Tady toho ty. Víte co? Dejte si ruku v pivo. Kdo chce becherovku, kdo chce pivo, kdo chce pivo. Rafukova. Raduško, hele, pojď, ty se to budeš hodit. Raduško, pojď to hodit. Aby to nestratilo. Pička, holiká vodičku. Houby to je nějakej hrož. Rybička, rybička poprvé. Zabere rybičku, Martinku. Tatínek ukazuje, jak to tak to natočil aspoň. Když to hořelo, pohořela, pak tam máš taky výtorky, no. Rukavička, rukavičko, rukavičko, kdo v tobě hodnívá. Honka by měla bortu. Tak se ta Hanka dostane tady 70. To napadá. 70 a ružičky dostaneš. Já tady koukám těsně mlzně. A ona chodí, když má a jednu bohořelku. Ta mlzečka. Kdo to dělá? Ještě jsme neviděli srdečka. K nám chodí srdeček. A teď to je hroší. Tamhle jsou přípoji někde, tak si tam vezmete vyklíčky. Myslím, že to máš zkoušet. No, krásně. Labuť, ano, labuť, s dlouhým krkem, labuť s dvěma hrbama. Ukáž, tak se šesti hrby. Martina, děkuji. Vlastní to tím nevčeho těžilo. Ty no, já ti takhle dopustím. A jo, na tohle, no jo. To by nevydrželo. Tak se to zdávej. To musí vydržet všecko tohle. Jo, to si můžeš prý natáhnout. To se nejdobí. Odborníci říkají. Krásko, to je tak šikovno. Orgán. Jo. Pozoru. A porád stojí. Tak.
Hele, se bavte si ten dob, než to úplně rozkvět. To máte, když se vykvíznete sami dva na chalupě. Až vás děti vykopnou na starý kolena. Ne, to si dáme do vídeňského pičkáře. Takže hlejte se, a kde jsou lžičky? Ukaž, ale to dávám tamhle, hele, tamhle na to. Tamhle vyskám, to dám na tom, dám na tom. Dobře, říkáš, Radko, že to máte správný tvar. Jo, že Radka to radši sní. Jindruško, děkuji. Kdo ještě chce lžičku? To ty ne. Já si dám nejdřív tu becherovku a vodu, vodu s džusem, jo, no to je prosím vás, a řekněte, co děláte, když se ožraj, co s váma bude dělat, než máme dělat, prosím to jak to říkala ta v tom, těch zastřížila. Měnila fikaně. Vodku má, od jedné sklínce vodku v druhé ruce. No, se taky stalo lidem, že se napili, ano, hodla, který zapije. To dělá, ježiš, to zná. Co? Zuzka bloudí, pozor. Rovně, půjde rovně. Ne, Franta šel ale na druhou. Zavři oči a rovně. Franta šel na onu místnost. Ne, on šel tam, ne? Jo, já myslím, že tam. Tak co tu máme? Ještě máme. Ona pořád chodila s tou kabelkou, já jsem říkala, že jo, a ona říká, já si nemůžu nikde dát, protože se tady nevyznám a někde ji dává, už ji nikdy nenajde. A teď to bylo vidět. Takovou radost, jakou měla, jaký udělala dobrý kup. My jsme každý mysleli, že to je ona tisíce, no, že to stálo asi... U nás to stojí strašný peníze. Ale tak to měli tam, by to třeba bylo aký dražší, ale že to bylo no, ale za 150 korun to je zadarmo. Nekup to. Tak Marťo, teď seš teda přistižen. Já mám za 60. A ona to furt se... Ježiš, hele, jak má tu hubičku. Jak starej hajnej. Ukaž, Marťo, jak to dělá. Ty máš tu pusáž tadyhle u nosu. No. No, slušně, jí má zavřenou pusu. Jak kdyby neměl horní zuby. Tak, a skutečně, Sáša s tím rumem výborně. No, ale já to přesně vím, já pořád, jak to mám před sebou, tak vodu. Piju a piju. Sem tam. To jste mi neměli dávat. Já, kde je Romča? No, kouří. Kouří, já jdu na točit kuřáky ještě. No jo, běž. No, jsou hra. To jsou největší rok, že jo, no. Kukuk, natočíme kuřáky. Ještě nemusíš vlastně na hrade. Ahoj, já si na vás najedu. Bylo by se Zuzko, usměj se. Ozinka? No. Ozinka, usměj se na Radušku. Kukuk, Ozi. Ozdí, kukuk, no už je vidět. Když se fotí nebo natáčí na kameru, tak ne kameru, no je uprdel. No. Ještě jednou taky hlavy. Taky musíš ukázat, ty furt jenom ukazuješ tu prdel. No, tak já mě to bolej za. To není prdel, to je něco jiného. Ale to nevím, co? To je on nevá krásně. Joška černý. Joška černý. Tak bydlela taková baba.
rozměla komra. Co ty meduzo tady? Táhla to s takovým krásným ocasem. Byl to zední, kde celý den. Ty mu ty děsně trápí. Stav rumu na českých řekách. Necháš to?